Čaute, to tady nepatří. V dnešním videu budeme ochutnávat tuhle sračku. Ano, robil jsem to sám, takže to nic moc... Co to je? Jo, to je sír. Nic moc nebude. Jestli si to chcete udělat, tak si to udělejte, recept vám řeknu. Vezmete si máme takovou bagetu, rozřežete ji na půl, dáte tady rajský roztlak, nebo kečup, nebo co tam chcete dát, dáte na to sír, mrknete to do trouby, dáte to na 100 stupňů, počkáte, já nevím, 20 minut a je to. Napít se musím, tady mám pití, jak to budu chutnávat, že to je hnusný. No, pak to chytnete, sežerete a máte. A máte. No. Můžeme tohle chutná hrozně. A protože jsme si ještě nesali v tom prozdachu. Na to musím napít. Počkej, já jsem měl ještě v hubě. Dáme si ještě. Je to takhle dobrý. No. Oskojte. Tak a už končím, jenom se ještě napiju. Tak a to je všechno. Oskrávat se musí. Tak. Bohužel příští pondělí a tedy nebudou 2 týdny videa, protože jedu k moři a prostě stát nemůžu vzít mobil, takže točit nebudu, nic. No nic, tak já to tady ukončím a čau.